I need the money. I need the money. Lidi, dejte prachy, prosím. Neutíkejte, já vím, že jsem černý. Kladu. Pražský dzigán, prosím, dejte prachy. Děkuji za prachy. Všimli si to? Bez homo. Já jsem totiž takový šplhoun. To jsem se naučil na katedrále svatého Víta v Praze. Hop! Oj! Zkoušíme Božkovo kladivo. On má taky. Ty kopíráku jeden. To jsou moje! Ty krávo! Já jsem stál ve vzduchu. Slide! Čusák. Není tady ta bednička? Nebo že by to už jsem vybíral? Kolik? Cikáni vždycky vylejzají. No pak si... A mezi tím, co naše cikánka Jolanda v pánským verzi bude hledat různé oběti, tak já vám něco řeknu o cikánech. Cikáni vylejzají nejčastěji v noci a kradou železo. Velmi často si kupují tyto feťácké brambory. Ano. Co se mi ukláníš, vole? Jseš kladivem? Takže ho nemůžeš plašit. Ptáku jeden hnusnej. A často vypadají velmi nenápadně, že od okolního světa je nerozeznáte. Kromě trošku tmavší pleti. A to... Ty prasáku? A často honí... Co je? Ty jsi horší než Jack rozperovač. Ty vole, to je ta píča rozhlasovala, že jsem zabil toho týpka, víš jakýho? No ty vole, toho jsem zabil v minulý části, kterou jsem nenatáčel. Tomu přejdi, tamhle je pro vás. Počkej, já chci na někoho skočit. Já nevím, jak se to... Počkej, ne? Tohodle. Já nevím, jak se to dělá prostě. Takhle? Íčkem. Íčkem? Jo. To je Eagle Vision, ty vole. Počkej. Ahoj! Počkej, budu mlátit písmo potom. Ale to je moje bydýlko. Najděte si svoje. Najděte si svoje bydýlko, vy prasata. Sám jsem si ho našel, je železný. Pomoc. Moje bydýlko. Ze železa. Mám dobré bydlo. A dokonce i svítí. Ano, lepší bydýlko jsem nenašel. Vy kreténi, vy sem ještě lezete? Je těsně vedle tím kamínkem. Au! To je moje bydýlko! Dostanete božkovým kladivem, pojďte. Pojď sem. Do koulí! Hajzle jeden se šutrama, vole. Šutry jsou míň než božkovo kladivo. Jej! Jdeme ukrást pár věcí, pane. Moment, očitý svědek. Hop. Jo, tady jsem. Co děláš, vole? Pojď sem! Zase. Jo, fucking jsi strašný sexuál. A taky pozor, když vám někdo udělá tohle. tak vám nejčastěji strčí péro do prdele. Chlap. Chlap. Dobrý den, pane. Vy máte sukni. Sukníka je pro chlapy. Hop. Máš problém? Chytej. Dobrý. Jdeme krást. Dobrý den.
Krademe tanky. Všem. Tak. A jako ještě chytneme tamhle toho pána. A konec dnešní části. Zatím a na šukání čus.